to jsou k nám hosti, vítejte v našem gymu. Tak Ondro, kde se nacházíme teďka? Tak momentálně se nacházíme v naší nový tělocvičně, kde působí oddíl Spable Gym. Je to na Praze 7 v Typ Sport aréně. Jo, asi všichni víte, kde to je, ale adresa je za Elektrárnou 19. Jen kdybys nám připomněl Spable Gym, kdy to vzniklo? Ale Spable Gym, první můj oddíl vznikl v roce 2004, kde jsme začínali v Nenatovicích, pak jsme dlouhý léta působili ve Kbelích, kde stále jedna naše odnož působí, ale jsou tam hlavně boxerské tréninky a thai-boxerské tréninky, kickbox, ale současně i kondiční box a dětský oddíly jsme přesunuli sem. Díky tomu, aby jsme byli dostupnější prostě pro lidi a chceme oslovit širší masu těch lidí v Praze, tak myslím si, že teď sem to k nám mají mnohem blíž než předtím. Když jsi přestěhoval sem, to je před rokem? Tady jsme se přestěhovali zhruba od ledna, jede takový zkušební provoz, ale takový pořádný, jakoby fotný tělocvičny máme asi od března tenhle rok. A bylo to cílený do Holešovic, nebo si plánoval něco? Bylo to cílený do Holešovic, protože my bydlíme na severním okraji Prahy a Holešovice máme rádi, tak jsme to dostali sem, tady jde o to, že přišla nabídka ta správná, takže prostě jsme do toho šli. Když jsi přestěhoval sem jakoby blíž do centra, jak jsi měl odezvu u lidí? Teď větší návštěvnost? Na odezvu zatím čekáme, tím pádem jak jsme tady noví, lidi se k nám nesmějí bát přijít, to je jedna věc, za B musí naši tělocvičnu najít, což na stadionu hokejový Sparty není zase tak jednoduchý. Takže ideální je od hotelu Expo služebním vchodem číslo 32 přijít na recepci a tam se zeptat, jak se k nám jde. Zase tak těžký to není, ale když se tady porozhlídnete, tak odměnou za tohle hledání vám bude super nově vybavená tělocvična. Je tady teďka někdo ve Spable, koho by si vyzdvihnul z těch zápasníků? Tak ve Spable Gymu zatím zápasníků není úplně moc, ale máme jich málo. Ale zase máme dobrou kvalitku, takže nejlepší zápasník jsem já. tak to bohužel je, sorry. Ale máme tady dobrý nadějný borce, Michal Reisinger jako super tíha, pak tady máme tamhle vidět Renda Beckett, nebo Aleš Kolář, nebo Jan Šindelář. Zatím nás je málo, ale pomalu rosteme a cvičíme se na těch amatérských ligách, prostě zápasíme, aby jsme se pomalu zlepšovali. Kdo tady vede tréninky s tebou? Takže tréninky tady vedu já, Thai Boxing B, a druhý trenér je Michal Vančura, který se mnou začínal v Hanumanu, když jsme v roce 96 začínali, tak má za sebou asi 40 zápasů v Thai boxu a 50 boxu, takže dohromady celkem tvoříme dobrý tým, známe se už od školky a baví nás to. To je hlavní. Vrták tady není nul. Vrták to je právě ta odnož ve Kbelích, ten zůstal ve Kbelích a ten se stará o boxerskou přípravu, takže závodníci a zájemci, kteří mají chuť si zlepšovat boxerský ruce, tak musíme dojíždět za ním do Kbel. Zmínil si palce, prozrať, co teďka palce čeká? Palce čeká 12.6. zápas na Super Combat Pyramidě ve Švýcarsku, kdy to bude taková první křest v podstatě i jeho, ale i našeho týmu. Test fakt na dobrý soutěži a bude to přímý přenos na Eurosportu, tak se můžete koukat. Děkujeme firmě Hayashi a Booster za vybavení pro celý Spable Gym. V tomhle budeme zápasit teď v Švýcarsku, takže dobrý. Tyhle ty svítící trenky jsou znamení vítězů. Kdybyste to neviděli. Dá si něco pití, kávička.